Vlastně furt mám trochu strach, koho to bude asi zajímat, koho bude zajímat život Pavla Morice, tyjo. Každý má plný ruce svýho života. Ale zase si říkám, že některé věci třeba, co jsem zažíval nebo zažívám, že by se mohly shodovat s něčím, co ty lidi řešejí. A je to pro mě někdy stres, jako ve 30 vteřinách, jako nacpat, teď někoho upoutej, teď já mám v hlavě všechny ty magory na YouTube, co se můžou přetrhnout ve své kreativitě, všechny ty kouče, který řvou, že za 10 minut jim změní život a že můžou dosahovat, čeho chtějí. Já jsem úplně plnej a vlastně se v tom potřebuju někde úplně to zahodit a úplně se jako, hele, a co jsi ty, jako kdo? Kdo jsi, jako, kde, jak bys to chtěl udělat? Mám strach, že někdo za 2 minuty už nevydrží jako poslouchat, že to, a i ty jsi mi někdy říkal, že prostě tohle nikdo nebude číst, nebo to musí být, jo, těch videí je hodně, lidi prostě nevydrží poslouchat něco jen tak. A já si říkám, co když to takhle jako není? Co když si někdo to prostě poslechne až do konce? Co když na tohle někdo čeká? A někdo to vypne po 3 vteřinách, že to je debil, ten nuda, ten nic prostě. A vlastně nepodlehnou tomu tlaku té mysli, která furt se jako domnívá, komu se to asi bude líbit, komu ne. A z tohohle místa to je ta část, která mě taky moc zajímá, jaký jsem střeštěnej, ujetej, šílený a prostě takový, jaký jsem, no. Na těch seminářích ty lidi to můžou jako vidět, že jsem někdy třeba sprostej, někdy až moc a to všechno. Ale taky jim nabídnu meditace a hluboký prostě vhledy a léčení. A vlastně s těma lidma bych chtěl sdílet tyhle věci, vždycky něco dohromady udělat. Tak tohle to všechno bydlí za těma všema obvyklýma kecama mýma, za tím předváděním, za tím frajírkem, za tím, co se hrozně snaží, za tím týpkem, co se i bojí. Tak to tam bydlí, tohle je něco jako fakt skutečného, z toho mám radost, že to točíš, cítím se jako líp bych to opravdu neřekl, tohle bylo best of Pavel Morica. Jestli chcete vidět pokračování, tak přijďte 4.6., protože tam budeme spolu celý den. Tak se mějte moc hezky.